Doufám, že máte všichni krásný den. Já bych se přiznala, tak od rána stojí docela za hovno. A abych byla naprosto upřímná, tak se mi vůbec nechtělo přicházet s nějakým super originálním kontentem. Tak jsem vás prostě vyzvala na svém Instagramu, ať mi napíšte nějaké otázky, které vás zajímají. Řekla jsem si, že ale aby to nebylo zas tak nudné, protože Q&A je typický formát videí, co YouTubeři točí, když prostě nemají nápady, tak jsem se rozhodla, že uděláme trošku spicier, takže dneska prostě no holding back, prostě vám dám odpověď na vaše otázky, tak jak ji myslím, to, co prostě chci říct, might get cancelled for it, but yeah. Ještě než se pustíme do videa, tak mě určitě sledujte na mém Instagramu, kde se jmenuji jako Sugardennyka, jo. Ono to dřív bylo Sugardenny s potržítkem na každé straně, ale potom mi ho smazali, takže jmenuji se jako Sugardennyka. A taky rozhodně, pokud vás tady tohoto video ještě nevíte, jestli vás baví, ale jestli vás bude v průběhu videa bavit, tak si vzpomeňte na to, že jsem říkala, ať mu dáte like, protože jak jsem to řekla už v posledních pár videích, lajky, komentáře a všechny tady tyhle věci zvyšují právě aktivitu tomu videu a YouTube právě uvidí, že wow, tady tohoto video má nějakou aktivitu, to musí být asi zajímavé, pojďme to ukázat víc lidem a to video se prostě protlačí k víc lidem, vzhledem k tomu, že poslední dobou je algoritmus všech sociálních sítích úplně na hovno, tak mě to jako tvůrci moc pomůže a vás to vůbec nic nestojí a trvá to asi 2 sekundy, takže budu moc ráda za like nebo komentář. Aspoň mám vzal tohle inside info, otázky, které jste mi ohledně algoritmu. Já jsem se na ně upřímně ještě ani nekoukala, můj celý den byl úplně jako hektický, já jsem se prostě probudila. Byla jsem nasraná, že jsem se probudila pozdě, ležela jsem chvilku v posteli, was feeling like a piece of shit, potřebovala jsem zabukovat dovolenou, respektive 2 dovolené jsem teďka potřebovala zabukovat, zjistila jsem, že letenky jsou drahé jako svině, že ty lety sotva jsou, že ubytování v té lokalitě, kam potřebuje, sotva jsou, takže vůbec nevím, jak to prostě budu řešit, bude to boj. A já vím, že jako bukovat si dovolenou jsou jako příjemné starosti, ale ne, když jako průměrná cena za 5 nocí je 90 tisíc, je. I really didn't sign up for that, takže musíme to nějak vymyslet. Těch odat... No, počkej, do jakého kurva hotelu je, Beti? 90 tisíc, to se posral, ne? Čo to měla? Asi přišlo upřímně strašně moc, já pořád scrolluju a scrolluju, abych se dostal nějak jakoby na dnu. Jo, ale však ona, more však ona, to myslí tu dovolenou do Dubaje, ne? To se vidím, že je 90. No, těch otázek, ale trvá to extrémně dlouho. Každopádně, pojďme se na to podívat. Úplně jako nejčastější otázka, na kterou se mě ptáte pokaždé, když mám nějaké, že Q&A, wait, do you have a boyfriend or anyone you're talking to right now? Ne. Ne. I'm living my happy single life. A je ještě víc single než kdy předtím, protože když jsem vždycky byla single, tak jsem měla nějaké hoes okolo sebe for casual sex and all that, ale prostě už to nedělám, hose? Protože prostě mi to do života vůbec nic nepřináší. A prostě si říkám, že počkám si na toho pravého člověka pro mě, iny. Ne, upřímně, já jsem poslední vztah měla někdy rok zpátky tady tohletou dobou a byl to skvělý vztah, byl fakt jako úžasný, ale bohužel skončil. A since then I've been single, protože můj bývalý přítel nastavil jakoby standardy docela dost vysoko a já prostě odmítám jako polevit a usadit se pro někoho, kdo prostě není tak dobrý. Takže yeah, I'm just waiting for the right one, innit? Já... Hej, Petříku, v klidu. A pak prostě klasicky přijde toxic hráč a prostě někdo do Champion Cup. 2 zprávy. První zpráva, někdo do Champion Cup. Ne, nikdo se ho nepůjde hrát, se zrandu a bez kamarádů, to ani do píči. Já nemám úplně moc dobrou jako historii ne, s svýma... Ne, prostě dětská aspoň nejdu na stranu, kde se to Fortnite hraje do píči. Proč pořád chodí sem, kurva, jako? A většina z nich byla prostě trash and they treated me really bad, ale co se týče toho posledního vztahu, který jsem právě měla asi rok zpátky, tak ten byl jako fakt super a byla jsem jako fakt hodně šťastná, bohužel to prostě skončilo. Každopádně we move on, takový je prostě život, ale upřímně jsem od té doby nepotkala asi nikoho, kdo by prostě nějak jakoby splňoval všechny kritéria, které potřebuju. A jak jsem řekla, týpek prostě nastavil laťku docela vysoko a od té doby jsem nepotkala úplně nikoho, kdo by jakoby se tomu alespoň z poloviny vyrovnal. Takže žádný vztah nemám, ani to k žádnému vztahu s nikým nesměřuje, ani se s nikým nevídám. Abych byla naprosto upřímná, tak jsem teďka měla rande, které bylo in my opinion cute a bylo to super, ale já už jsem se prostě naučila, že se od ničeho nemá nic očekávat, protože já vždycky jdu na jedno rande a je úplně skvělé a já jdu a řeknu o tom mamce, kamarádkám a jakmile o tom komukoliv řeknu, tak si ty věci začnou prostě srát
a přijde mi, že tak je to i teďka. Přijde mi, že reálně se to uzavřeská. Kamal, tak to se všim reálně. Já jsem hlavně zjistila, že já když mám na někoho crush, jako fakt crush, jakože prostě se mi ten člověk fakt hodně líbí, tak já nejsem schopná absolutně jako fungovat, protože já jsem prostě člověk, kterého jakoby vztahy a city a tady tyhle ty věci hrozně jako pohltí a já celý den přemýšlím jenom nad tím člověkem a reálně se nemůžu soustředit vůbec na nic jiného. A když se zrovna něco jako neděje, když zrovna se to nikam jako neposouvá, když mi ten člověk zrovna jako nepíše a neukazuje o mě jako extrémní zájem, tak já mám celý den absolutně jako posraný a říkám si, ty vole, co dělám špatně, blablabla, mám špatnou náhodu úplně celý den a já prostě se nechci už dávat do takových situací, protože já potřebuji produktivní. Já prostě potřebuji být produktivní. Potřebuje být na tom grindu. Je tady otázka, jestli jsem měla někdy něco s někým z influ scény. And the answer is yes. Oh, but I'm not gonna say any more info, okay? Just know that it's a yes. Co je tvůj největší turn off? Kámo, tak záleží, to bere ale influ scénu, kámo. Jestli bere influ scénu, kohokoliv, kdo má třeba 30k flows na IG, tak GG's. Obecně. Já nevím, jestli to jako mám brát fyzicky, protože fyzicky si nemůžu teď jako nic moc vybavit, ale co se týče jakoby povahy, osobnosti, personality a tak, tak je to, když jsou prostě lidi rude. Já prostě, a to se týká třeba k jejich, já nevím, prostě kamarádům, k jejich prostě rodičům nebo tak, takhle. Každý máme prostě s rodiči jiný vztah. Já prostě po rodičích taky někdy békám. Jsem prostě z rodiny, která je prostě plná choleriku a já jsem prostě od malička naučená tak, že po sobě prostě křičíme. My prostě spolu jakoby většinou nemluvíme, my prostě po sobě řveme. Takže vždycky někdo... Já jsem třeba teďka do vlogu z Londýna dala prostě útržek jako hovoru s mamkou, kde jsem prostě byla nasraná, já jsem došla na ubytování a bylo to tam hrůzná, prostě byla jsem nasraná. A teďka ty komentáře, prostě to se nemyslíš vážně, že se tak jako bavíš se svojí mamkou. Přitom reálně, já jsem mojí mamce neřekla jako ani nic jako proti ní, ona jako ví, že já to myslím jako, že nedávám jí, že jí neříkám, že ty jsi píča, že to prostě jako, že jenom prostě řvu, protože jsem nasraná, protože jsem tak prostě naučená od malička, my tak prostě spolu komunikujeme. Takže prostě nesoudím nikoho podle toho, jak jakoby mluví se svýma rodičma, protože jakoby... Každý máme jiný vztah s rodiči, ale když prostě vidím, že třeba jeho mamka je the sweetest woman ever a on je k ní prostě hrůznej, tak naschledanou. A jedna věc, kterou absolutně nenávidím, když je někdo prostě jakoby nepříjemný třeba na číšníky v restauraci, to fakt jako úplně nenávidím, když třeba do někam nějaké rande a ten člověk se prostě jakoby neumí chovat a prostě nepozdraví hezky, nepoděkuje a takhle a je prostě rude in general. To já prostě fakt nenávidím a nemůžu to vystát a nemusí to být ani to, že je jakoby ten člověk rude, ale třeba to, že se neumí moc vyjadřovat, protože já jsem třeba hrozně jakoby shy člověk, já hrozně nerada někam jakoby volám, hrozně nerada si prostě něco vyptávám a zařizuju tady tyhle jakoby věci, ale když dojdu do restaurace, tak prostě umím říct dobrý den, máte stůl pro dva, blablabla. A když ten člověk jako dojde a je takový jako dobrý den, možný den, tak mě to prostě hrozně tak jako odradí, protože vím, že jsem v tady tomhle tomu well spoken. Jak imagine děkovat. Nevím, jako, spíš bych pochopil, kdyby myslel, že když jako, že piče na česníky v tom smyslu, když jakoby oni se k němu chovají jak zmrdí, že jo. Ale jako já nevím, jako to, že ti vole, týpek přinese podle mě jídlo, vole, nebo prostě, tím, když ti přinese jídlo, to řekneš děkuju a tak, tak jenom to mně přijde normální, kurva. Víc? Jako nevím, jako kdyby to někdo neřekl, tak by mi to asi bylo u píči, že jo, ale jako... Nebo co je pro mě třeba ještě turn off, je když je jakoby člověk, že se neumí sám o sebe moc jako postarat, že prostě jakoby neumí věci zařídit prostě, že já nevím, když třeba teďka řeším aktuální cestování, tak já absolutně nesnáším, když ten člověk prostě, když mu musí ukazovat úplně všechno, že tak tady si napíšeš, kde chceš hledat letenku a tady tenhle ten certifikát musíš mít a tohleto mě to strašně sere. Když za někoho musím jako něco vyřizovat, prostě brejdat lidi, ale... Já jsem hrozně takový, jakoby, já ráda organizuju věci, takže prostě většinou ráda všechno udělám sama, aby to prostě jako dávalo smysl, aby jsem měla dobrý pocit, že prostě you did that and it's correct. Nedokázala bych prostě svěřit jakoby věci do rukou někomu, kdo vím, že to neudělá tak dobře jako já. Takže pokud já někoho nechám jakoby něco zařizovat, tak ten člověk fakt musí být jakoby v tom lepší než já a jakoby schopnější, abych ho nechala to dělat, protože já se prostě nemůžu spolehnout na nikoho a prostě mi vadí lidi, na které se nemůžu spolehnout. Já za boha nevím, co mám udělat s těma vlasama, protože mi lezou úplně všude. Ježišmarja, tady je otázka, jaký jsi zažila nejdelší sex?
A já jsem si říkala, ne, tady tohoto video nebude jako sexual, tady se nebudeme bavit o sexuálních věcech. Každopádně odpověď na tady tuto otázku vím naprosto přesně, protože to byl druhý sex, který jsem kdy měla, jakože číslo dvě, jakože předtím byl jenom ten první. A jsem z toho stále trošičku traumatizovaná, I mean it was fun at the end of the day. Ale let's just say, že trval 2 hodiny 40 minut a to si absolutně přesně pamatuju, protože jsem sám můj nejlepší kamarádce, že pane bože, asi bude sex. Kam, a potom jsem mi napsala za 2 hodiny 40 minut, že už skončilo. A to bylo zrovna, když jsem byla jako na záchodě a oblekala jsem se. Crazy. A kamu to tě rádi, ani nemůže prostě bavit do píče. Že není fun pít v Berlíně, když je vám 16, s cizíma lidma v baru, když nevíte absolutně svoji míru a vypijete 8 Aperol špriců. Já. Tohle by mi chtělo story time, protože já vždycky, když někomu řeknu tady tenhle ten příběh o tady tom jako sexu, tak všichni se z toho absolutně jako poserou. Naposledy jsem to vykládala jako Tadeášovi a ten z toho byl úplně jako v prdeli a došla Simona a Tadeáš, řekni to Simoně ten příběh, protože ta story je prostě crazy. A hi besties and good morning. Oh my god. Hejkovko, díky moc za 11 měsíců. Oh shit, za chvilku rok. Kdybych měla kanál zaměřený na sexuální zážitky, tak vám tady... Tak ať založím. V kolika dní jsi měla první menstruaci, to vím taky naprosto přesně, bylo mi myslím si, že 11. 9 nebo soon to be 10. Bylo to v listopadu 2013, takže mi bylo 10. Čerstvých 10 mi bylo. A já, bylo to fakt jako hustý, protože mě na to jako mamka dopředu jako připravovala, že bych prostě jako mohla dostat jako menstruaci, protože já jsem byla hodně jako vyspělá, mě prostě v 9 narostly jako velké prsa a nikdo takové prsa reálně neměl, jenom já jsem prostě měla prsa, byla jsem hodně jako vyvinutá oproti ostatním dětem, takže mě na to jako mamka prostě připravovala a říkala mi jako bla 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 bla, já jsem si říkala, pane bože, to se mně nikdy nestane, já to nedostanu tak brzo a potom jsem to dostala na mamčiny narozeniny. Už se s tím potýkám půlku svého života. Co ten podcast s Tadeášem release date? Já upřímně nevím, náš release date. My teďka právě jsme si jakoby prodali nové kanceláře, kde právě budeme mít jakoby náš prostě podcast spot, kde to budeme točit a teďka právě budeme říct, že to všechno budeme zařizovat, takže to budeme prostě... No vám, že tam bude ta Simona a řvát tam do mikrofonu, ty pičo. Vybavovat interiér prostě a estetik věci, já to prostě chci mít tak, že tam budeme mít krásné růžové sedačky, takovou tu zelenou umělou trávu za náma, nějaké neonové nápisy, růžové mikrofony, růžové sluchátka, no ale já to chci udělat jako fakt hodně cute, ale ještě jsme se k tomu vůbec nedostali, protože oba máme strašně moc práce, každopádně budeme na tom co nejdřív prostě pracovat a potom začneme točit. Jakmile vybavíme to studio, tak my už máme prostě nápady, už máme nápad na první, druhou, třetí epizodu, takže jakmile my to prostě vybavíme, tak už se bude točit, takže určitě vás o tom všem budu informovat. Nejhezčí muž české influ scény. Adam Kelmy. Já vůbec nevím, jaké lidi máme na influ scéně, nebo jakože znám logicky ty influencery, že? Ale jako nejsem nějak jako ben investy, Krysala, takže mě nikdy nikdo jako při takovýchhle otázkách prostě jako nenapadne. Ale kdybych musela něco říct, kdo se mi jako fakt líbí? Ok, víte kdo? Dave z Gunpoint podcastu. Yeah. He is a very hot man. Jak to máš s budoucností Black? To je ten černok, že jo? Ano, je založit rodinu, nebo ne? To jde mimo myslím, tebe. Myslím, že jo, ne? Si, mě když bylo třeba tak 16, 15, okay. Něco takové. Jsem nejsou jistý, mě ten podcast něco říká, nebo ono je hodně podcastu, ale já jsem nejsou jistý, jestli to je ten, co si myslím. No, samozřejmě, že to je ono. No, tak já jsem prostě ve videích jako otevřeně říkala, že prostě mě až bude 18, já budu mít dítě. A absolutně nechápu, že jsem jako žila v takové realitě, že jsem si to doopravdy jako myslela. Protože si absolutně jako nedokážu představit, že já prostě v tady tomhletom jako věku tady mám prostě kočárek jako s dětskem a starám se o děcko, to si prostě absolutně nedokážu představit. Takže kdybych teď otěhotněla, tak myslím si, že víme, jaké bude řešení. Ten guard still vehicle in the Czech Republic. Nedokážu si to absolutně jako představit. A upřímně si to nedokážu představit ani na dalších jako několik následujících. To je ten zrzavej. Počkej, fakt? Já nevím. Já jsem myslel, že ten černoch. Ona má takovou slabost pro černoch, já jsem si myslel, že ten. Let, protože já prostě chci procestovat svět, chci zažít prostě věci jako je
já nevím, road trip po Americe v kabrioletu, chci prostě zažít výlet na Grand Canyon a prostě tady tyhle ty všechny věci, já chci prostě zažít strašně moc těch věcí, chci prostě si splnit všechny svoje cestovatelské cíle, potom si chci splnit všechny svoje kariérní cíle a potom budu uvažovat jako nad dítětem. Samozřejmě pokud potkám někoho, koho budu mu jako absolutně bezpodmínečně milovat a prostě vyplodíme spolu děcko, tak prostě tak to bude. Ale momentálně si to absolutně jako nedokážu představit a upřímně poslední dobou přemýšlím nad tím, jestli vůbec jako chci děti. Protože já upřímně jako vůbec, nevím, já si dokážu představit obě varianty, že no, prostě mám velkou rodinu a mám děti a jsem hrozně šťastná, ale dokážu si představit, že děti vůbec nemám a že prostě jsem jenom já a moje jako druhá polovička do konce života. Takže já rozhodně si dokážu jako představit obě varianty, ale pro boha je mi 19 za 2 týdny. Ježišmarja, s jakým nejmladším člověkem? Kam ona je v tenhle moment je starší než já o rok. A nejstarším no, dobře, si někdy něco dva. Měla. S nejstarším, pane bože, když to vezmeme jakože v té době, co se to jako konalo, tak s nejstarším 32 a s nejmladším 19. Počkej, co? Yeah, you can guess who did it better though. Absolutně nejvíc skladená. Kamo je 19 a v té době, když to bylo. Takže bylo, ne, počkej, vlastně není 19, je 18. Takže jí leží mohlo být třeba 17, 16 a je byla prostě nějakým 32-letým borcem, ty píčo. Otázka je, koho z české influencer scény nejvíc nesnášíš? A já jako to bych jako podle toho mohla udělat list lidí, kteří mě prostě jako serou. Jako vypadá, no. Ale já jsem taková, že když mě někdo jako fakt ser. Protože jí hala o věku, aha. Tak toho člověka jako prostě ignoruju a jako ho nesleduju. Někdy o něm něco jako zahlédnu, naseru se a jdu dál prostě. Takže není nikdo, proti komu bych měla nějakou úplně jako mega zášť. Ale lidi, co mě serou, Jakub Angel, protože nechápu, proč někdo ve 26 letech je posedlý 18-letou holkou a nevím, jsem součástí tak velké. Ona je med kvůli tomu, že udělal to video jim jako Sugar Danny. Nebo tak já nevím, jestli tam je ještě nějaký to, nevím, jestli tam je teda ještě nějaký jiný beef, jo, ale vím jenom o tomhle videu. Kam ale jako jestli je med kvůli tomhle videu, tak to je docela cringe, že to docela byl mým prostě. Čau, Foxy. Tak co ještě mi procházíš ve škole? Jo. Už procházím, odevzal jsem úkol a už mám z programka 4.17. Ve čtvrtek jdu na doučko s ňou, pak napíšu ještě jeden test, ten začínám psát na 4 a chilluju. Já Marku, z programka hezky. Ajaj. Do píče, kámo. A proč tam tenhle rok není, kámo, hajková, je tam skalka. Enjoy. Ale to je možná dobře, protože kdyby tam byla, tak kámo, já nemám čas na to z toho opravit, tu známku, ty píče. Můžeš odejít do píče z té školy, já ti radím, třeba jak nedáš. Free. No hajko, že jo, Marku. Velkého množství jeho... A jako nevím, Foxy, no. To si nemyslím. Já takzvaně plán B mám, že jo. Půjdu boostit duši na Fonko. Po postu a já jsem si jako říkala, že když tomu nebudu dávat jako... Prostě full Fortnite content creator kariéru. A budu prostě určit videa jak Alkana a Mitrander. Každý den dvě videa prostě. Roblox do toho. Super. GG, free. Pozornost, tak to přestane jako dělat, že prostě možná jenom čeká na to, až se na to zareaguju, ale zatím jsem se k tomu nějak nevyjadřovala a on to furt dělá, takže já ho prostě nechápu a nechápu jakékoliv lidi, co se s ním tahají, protože jestli se teda s ním někdo tahá, určitě jo, protože já... Třeba jdeš na doučko? No jako, já nejdu nikam na doučko, prostě tu učitelku, co máme, vole, na programování, tak je tam jenom... Zůstanu po škole hodinu a vysvětlíme tam, vole, nějaký hovna, co prostě neumím. I'm sure he's got hoes, ale I don't understand these hoes, protože váš asi nedokážu představit, že se vídám s nějakým dospělým chlapem, který si prostě dělá prdel z protinímu, jako z malé holky. Top 3 drinčíky za Vorka Alko.
Já nejsem člověk, co by nějak mega měl rád alkohol, já ho in fact nemám ráda. A když už něco piju, tak piju koktejly. A koktejl, který absolutně jako miluju, že jako kdybych ho mohla pít každý den, tak ho piju každý den, tak to je strawberry mojito, a nebo raspberry mojito, nebo jakékoliv prostě flavored mojito, protože já fakt jako miluju mojito. Jakože miluju, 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 prostě mohla bych pít mojito furt. A miluju hlavně tady tyhle sladké příchutě, kde prostě nejde cítit ten chlast a prostě se z toho najebete. A to je moje číslo 1, 2 i 3, protože já to moc další neznám. Ve slasti dřív měli takový slasti takový jakoby brněnský prostě bar tady a je fakt super. Dřív tady měli nápoj, který se jmenoval Tvoje máma nebo Tvoje mamka, já se teď nejsem jistá, a ten byl mega dobrý. A měl tam taky nějaký nápoj, něco Good Morning Kitty nebo tak něco, Good Night Kitty, a ten byl taky super. Kdo jste chodili do slasti, tak víte. A potom tady byl podnik, který vůbec nevím, jestli funguje nebo jestli je zavřený, mám za to, že prostě je zavřený. Tak to byl Adam 34 a tam měli taky nějaký nápoj, který byl právě zase nevím, jestli Tvoje mamka nebo Tvoje máma, protože jeden podnik měl tvoji mamku. Kamže, to je skoro to stejný mámu, prostě, beti. Ale opět to bylo mega dobré, takže když se šlo prostě pít, tak se šlo pít to, ok? Ale co se týče jakoby lahvového, jakože kdybych se prostě měla něco napít, tak Malibu, to jako zvládám, protože mi to jako chutná, když se smíchá třeba s jakoby pineapple juicem, tak jakože dobré. Jo, chutná to jak piña colada, chápem se. And yeah. Potom je tady otázka, jestli bych byla schopná odpustit nevěru, a moje odpověď je hell nah. Jediné scenério, kdy mě někdo podvádí, je to, že to já nevím. A tím jako neříkám mému budoucímu příteli, že můžeš mě podvádět, ale já o tom nesmím vědět. Nemůžeš mě podvádět. Jakmile to zjistím, tak jdeš do píče. Každopádně, těch otázek je tam ještě strašně moc, nicméně já nemám čas se k ním vyjadřovat, protože potřebuju někoho vyzvednout na nádraží a ten někdo tam bude za 15 minut, takže už musím jet. Každopádně, pokud vás tady tohoto video Takže takhle, Kalus. Aha. Dík, ale dík. Byste chtěli další, tak rozhodně ho podpořte lajkem a komentářem. Doufám, že vás to tady otevřený. Upřímné, otevřené Q&A bavilo. A pokud jo, tak lajk a komentář, to už jsem řekla. Každopádně, mějte se krásně, mám vás moc ráda a uvidíme se v příštím videu. Pa, pa.